Všechno. Teď střih. O míru inflace ve smyslu inflační doložky smlouvy o nájmu. Co to je míra inflace? Inflace je nárůst všeobecné cenové hladiny zboží a služeb v ekonomice v určitém časovém období. Zjednodušeně je možno inflaci nazvat jako snížení kupní síly peněz. No, super. Jak to všechno víš? Učili jsme se to ve škole. To znamená, že když jsem v loni za 100 korun koupil 7 piv a teď koupím jenom 5, to je ono, můžu za to inflace. Zjednodušeně řečeno ano. Zvýšení ceny piva samozřejmě může být způsobeno dalšími vlivy, ale určitě za to může i inflace. Vzpomínáš, jak jsme byli za mladá v Chorvatsku a ty jejich peníze, které nám dostali z předcházející dovolené, neměly skoro žádnou cenu. Koupili jsme si víno, ryby, různé náramky, náušnice a když jsme se vrátili domů, tak zbývající peníze jsme si uložili a za rok, když jsme jeli tam znova, tak jsme si je vzali sebou a najednou všechno cena všeho se zvýšila. Zmrzliny, vína, ryb, všechno bylo dražší. Takže nám ty peníze, co jsme měli domů, vůbec nestačily. Právě? Máš pravdu. V loni, když jsme byli v Chorvatsku, tak jsem u pumpy viděl Chorvata a Holanděna a Chorvata. A Holanděn nabídnul cigaretu Chorvatovi a Chorvat si ji vzal a zapálil si ji 10 000 bankovkou. Holanděn, ten se strašně divil, proč to udělal, a Chorvat mu odpověděl, že cena 10 000 bankovky se strašně snížila kvůli válce. Ta její hodnota snížila. Takže za 10 000 si nic nekoupí. Aha.